Nacházíme se na jednom z kopců Ralské pahorkatiny. Tento příkop vznikl ve středověku. Je pozůstatkem po těžbě železné rudy. Z botanického hlediska se jedná o velmi zajímavou lokalitu. Přestože jsme v severních Čechách, poblíž Lužických a Jizerských hor, rostou zde druhy rostlin, které patří k teplomilné květeně českého středohoří. Vyskytuje se zde také řada vzácných druhů ptáků. Pravidelně zde hnízdí holub doupňák. Tato rostlina je náprstník velkokvětý. Tato rostlina je kruštík širolistý. V červeném seznamu je zařazen mezi vzácnější druhy. Patří mezi orchideje.
Tady opět vidíme kruštík širolistý. Vyskytuje se zde v desítkách exemplářů. Zde vidíme náprsník červený i jeho bílou variantu. Tato rostlina je lilie zlatohlavá. Patří mezi ohrožené druhy. Ve vrcholové části kopce roste konvalinka voná. Zde opět vidíme náprsník velkokvětý.
Křídové pískovce zde tvoří zajímavé vrstvy. Vyskytuje se zde i vzácná a ohrožená orchidej, okrotice bílá. Tak to máme okrotici bílou, 5 exemplářů. Největší zdejší vzácností je silně ohrožená okrotice červená. Tady máme okrotici červenou. Převážně sterilní. Tady 27 exemplářů. Oba posledně jmenované druhy patří mezi orchideje. V zájmu ochrany těchto vzácných druhů neuvádíme název lokality.